Takže Mitchell Blake, Manenty, Guliev, Bokary, Talbot, Hortelano, Wilson a Martina. Taková je osmička finalistů dvoustovky. Start se povedl a výborně odstartoval Denny Talbot v dráze číslo 5. Denny Talbot běží výborně a už stáhl i Bruno Hortelana. Rychlý je také Choren de Martina, ale Talbot zatím na prvním místě, výtečně také Guliev. Guliev a Choren de Martina. Martina znovu v osmé dráze běží dopředu a Martina je dvojnásob zlatý. Hortelano má stříbro a Guliev bronz. Tak pozor, vždycky, když je Martina v osmé dráze, tak se něco děje. Je to neuvěřitelné, ale Choren de Martina, 20:37, osmá dráha, to je jeho zlatá. Vůbec mu nevadí, že není uvnitř toho sprinterského šípu, i když je na křídle. Tak si běží pro medaily. Na druhém místě Bruno Hortelano a pro Španěla, který se narodil v Austrálii, momentálně se připravuje na univerzitě Cornell. Je to tedy úžasná odměna za skvělý rok. No a Ramil Guliev se dočkal medaile alespoň na 220. V britském šampionátu doběhl až čtvrtý na 10 000 metrů. No a Britové mají nominační kritéria postavená tak, že pouze dva na prvních dvou místech mají jasný postup. Tady sledujeme a hlavně tedy tu levou nohu Chorandiho Martini. Trošku vzpomínka na olympijské hry v Pekingu. Tady to ještě v pořádku. Tady to bylo hodně na hraně. A Chorandi Martina je diskvalifikován. Bruno Hortelano se raduje ze zlata. Ramil Guliev ze stříbra, Dennymu Talbotovi spadla do klína bronzová medaile, ale Chorandi Martina, to je tedy smutný.